Chci pozdravit. No, 3, 2, 1. Čauko lidi, tady, ne čauko lidi, no, na vystřešení. Takže čauko lidi, tady je Chris Zep, a nezapomeňte, a ne Rady, a.k.a. Radek Zadek, ať mi nezapaluj. Ne, šahaj. Dobře, já na to je hodím lekvar nějaký. Teďka Ne, víš, dobře. co chceš? Nebudu Vy ani neumíte normálně pozdravit? Já raději udělám sebevraždu. No jo, Já už jsem kdo chce jít, Já, kdo chce jít, já kdo chce jít? pozdravím normálně. Kepic. zdravím svůj mámu. Ne, nezdravím. Kdo chce jídlo? Já mám tady své fanoušky, teda, no, jestli nějaký teprve mám, což je. Fanoušky. Takový ty nadrž. Dobře, tady fanoušky. co mají Dobře, 4 fanoušky, no, zdravím. Čau. No, jo. A co, aspoň něco. Dneska mě nějak bolí hlava. Takže, Kozla se sejmul. no nikoho si nesejmu, já tady žiju. Tak někam už. Že točíte. No tak jdem točit, no jdem něco dělat. Teď točíme. Hej, potom mi řekni, jak se to video bude jmenovat, já se ho najdu. Se podívám. Jo, retard stečky jako hrajou Minecraft. Tečka. No tak jdeme Počkejte do chvíli, podkop, počkejte nebo sekundu, to. počkejte, já se nedvu zpět. Nepust nervy. Ale já narazím na nějaký barák. Já ho jdu podpalit. Víte, kolik tohle video bude mít dislikeů? Představit si, To že bude už mít. inteligentně jako Matt nebo Gamer a ostatní, aby jsme neměli 3000 dislikeů. Jo, zdravím všechny gamerky a gamerky. Zdravím všechny Krysovce a Krysovkyně, Čau, radostkyně a hražáky, Normální pozemští. hovňáky a hovňáci. Já jsem z jiné planety a těšte se na naší dokonalou invazi, na kterou já mám vůbec takovou nepůjde. otázku, kdy budeme normálně točit? Když už točíme. Dobře, moje první jméno je Normálně, jenom tak Chris, je mi 13 let, bydlím v Děčíně, přesně budu, chodím na školu na Stráň, teď se chystám natočit další videa. Nikdo mě ještě nezná, protože natáčím pouhý týden, ale no nic, nebudu se tím zabývat. Takže čauko a už jsem to tolikrát pozdravil a předávám slovo další. Já vám jenom podpálím ten velký hotel, jo. No jenom nezapomeň, kdo to tady točí. Dobře, tak já zapomínám úplně všechno, co najdu. Já tam nemůžu. Nějak že by byl moje Je, bohuž. Ne, vrto. Bohuž. Hej, to jsem spát do díry. Ne. No jo, tak ty jdem něco dělat. No tak jdem začít, nebo tu budeme jenom skákat a běhat. Já mluvím, já tady něco říkám, něco důležitého. No tak prvně tak jdeme do podkopu. To nebude, co si děláme. Ale pod kopu nikdo není, chápeš? Tak co jdem dělat? PvP? Říkat No tak se, jdem do PvP. tak jo. Jasně, já vás to Jo, všechno. vemte si brunka. Ne, jenom rukama, budeme se mlátit rukama. Jo, a já jedinej mečem a první. Ne, budeme proti někomu, kde je hodně silný, počkej. Někdo se vezme meč a proti němu půjdem. Tak já si vezmu svoje super brnko. Ne, neopovaj se. Vypust, nehraj. Já mám pod admina brnění, mám tam na každém tom kusu brnění, mám asi tak 6 řádů, jo, něco takového. No jo, tak jdem PvP. Jo, my už tu jsme s Radym. Nebojte, já vás tam přijdu sejmout, ale sejmout Dobře, sedím se, že já mu tam jenom jsem taky. čtyři. A aby nikomu nevadilo, že se jmenuji Rady, ano, takhle mi každý říká, takže nenadávejte, že kopí Radyho. Ano, jmenuji se Rady, takže nemusíte mě hýtovat u dalších videí, že ho kopíruji jeho jméno. Bude mi takhle každý říká, ani nevím proč, a už mi říká tolik lidí. Já už jsem se tak Rady i pojmenoval. Takže bez komentáře. Ty suko, co to bylo? Ty říkáš bez komentáře, ale Já Bez nevím. komentáře. Ne, sorry. Sorry, já nechtěl. Ty vole, to lítá Jo, před ani obličem. nechtěl. Je u kaktusu. Jo, zabijem ho. ty černo svině. Ale Jo, za to černý, mi děláš. do sebe. Ne, mečema ne. Jo, já půjdu Či- mečem. teď- Já půjdu mečem, Ne, já když se to musím chce najít. jít do mě.
Počkej, nemám jídlo, nehraju, nemám Nech mě se najít. Nech mě se najít. Mám Nech se najít. oči. Já nemám, hej, já nemám jídlo, nechte mě. Au. Ne, Já říkám, mám u sebe diamanty, ty jste debilové! Jo, Bohumile, do nich, já ti budu krejt zezadu. Ty vole. XP. Můj vypadlaný skinuj oči. Jo, když si myslíš, že mě dají. Ne, já se s tebou. Hej, omega, co do mě pálíš? Jste mě nasrali, já jdu za Lipuse, smolím na to. No tak chod. Jau. Aha. Happy. Jo, nejsme spolu náhodou, Jackersy. Sakra. Jo, dostal jsem ho. Ne, promiň, já nechtěl. Dobře, nevadí. Nemusíš se mě bát, no. Jdu za Lipuse. Tak rychle. Jo, já ho zabil, jsem super. Ne, co jdeš do mě? Ty jsi mi ukradl expy, ty hajzle, dej mi je. Ne, já mám jeden level. Hej, čiko, co si to dovoluje? Vrať. Ty vole, kdy mi to hýtnul. Já jsem tu. Nebo mám tvý brnění. Vole. Dej mi moje levely a neser. Nech mě. Já chci mít taky brnění. nemám Já žádný. chci mít brnění. Nech mě Já, to. nebo já ti ho dám. Ne, Lipus. Autoku. Lipus, pryč. Do autoku. Ne, Lipus. Zabni. Hej, ale vrátíš mi věci. Ještě jedno sprostý slovo a okamžitě ti to vytáhnu ze Joj. zásuvky. No Počkej. ne. Vy si tady mluvíte. Já tady rukou to Lipuse. Jo, tohle je úplný fail video. Hej, já chci svoje brnění, dělej. Já chci taky svoje brnění. Já ti ho dám, ale já chci svoje vojní čkantovaný. Tak to Já nemám brnění nikoho. Já mám brnění suchánka. Bohuž, počkej, Lipus, počkej, já mu dám jenom brnění. Suchý, kde pak jsi? Takže tady máš helmu, Lipus, teď nenech, jo? tady ten je tvůj, to je brnko. Nemyslíte, že jsem boss? Ty bramburky si nechám 4. No Ještě a luk a zbytek, pár šípů. dobrý luk. Tady mu mamka vytáhla ze zásuvky počítač. Nebylo. Co děláš? Co děláš? To bude celý PvP video. Ne, ale mně se to líbí, já nevím jak vám, ale ne, nečema. Mně se to taky líbí. Tak mi pomůž s Lipusem. Dělej, pojď sem, Bohumil. Já tam jdu tam. Na Lipuse. Jo, dáme ho. Ne. Já nech... No jo, tak já jdu, tak čau. Hej, já mám jenom Tak, suchánkovou... konec videa, zatím čau. Ne, nevypínej